chci cílit na ty agresivní řidiče. Budeme je vybrzdívat. To jsou ty největší plačky potom. No. Tady udržet 50 je velký problém. 51, to je tolerance tachometru. Ježiši Kriste, pane bože! Co to tady máš? Učitel se nepoutá. Ty jsi úplně ujetej na ty blinkry. Ne, já jsem to řekl, že to je hrozný. Tím, že toho člověka šetrně vyndám z auta, tak už mu obratel fakt nezlomím. Směrovka. Je to kilometr od křižovatky. Mám ho vytrobit, mám ho srazit. Pražáci umějí hezky uhejbat sanitka. Ahoj, na YouTube kanále Ten Smrsal právě začíná další díl pořadu Celebrity v autoškole. Ovšem pozor, vy jste zvyklí, že vždy pozvu hosta a pro učitele Pavla, který čeká v autě se šálou kolem očí, to je překvapení. Tentokrát si ale hosta pozval sám Pavel. Je jím patrně nejznámější záchranář v současnosti, kterého na Instagramu sledují 100 000 lidí. Marek Dvořák. Marku, ahoj, moc rád tě poznávám. Ahoj, rád tě vidím. Prosím tě, ty jsi zasahoval u řady nehod. Zajímá mě, jestli po té, co jsi začal dělat u záchranky, jsi ve svém osobním voze nějak změnil styl řízení, jestli jezdíš opatrněji už? Možná lehce víc prediktivně, že se snažím předvídat různé situace a nechám si trošičku větší odstup, ale musím říct, že jestli mám někde jako mezery v tom, co píšu a co radím lidem na Instagramu, tak je to právě řízení vozidla. Možná mám trošku problém s dodržováním rychlosti občas. Tak nám to pojď ukázat. Tak jo. Ahoj Marku, Marek Dvořák. Čau, Marku. Tohle je ta největší celebrita v mém životě. Ty jsi kecka. Chci cílit na ty agresivní řidiče, kteří si myslí, že jsou... Nějaký sejmem, budeme je vybrždívat. A protože oni si totiž myslí, že jsou jako nesmrtelný, rozumíš, jo? Dneska taky o tom, jestli uděláš zkoušky v autoškole. Ale pozor, Pardubice jsou kor známí tím, že tady se zkoušej a vyrábí zkušební komisaři. Fakt? Taky jsem se zkoušel a kamaráde, Pardubice, to je jedno velký dopravní hřiště. A těch cyklistů a všechno. Tak můžeme vyrážit ti? Jdem, a tady nezdržujeme. Pavle, tady máš otázky na hosta. Děkuju. Já jsem si otázky připravil, protože dneska vím, kdo to je. Proč jsem dneska přijde Dači? Dači je už víc než rok, mi poskytuje vozy, kterými jezdím i já, i moje rodina. Takže jako projev takový jako díku, že se dneska svezeme Dači. Tak, věru se na volantu, Marko, už začíná krásně. Po prvních 10 metrech, tyjo. Úplně krásně, pozdravím souseda. Ty si myslíš, že až kondiční jízdy. Levý zrcátko, koukneme, hele. Krásně předostala. A co tady jedna ruka? Co to je? Tady já, Ježíši Kriste. Tady já šikanuji ostatní řidiče v naší čtvrti, že tady, já myslím, že tady je 20 nebo 30 dokonce povolený. To je obytná zóna tohle? A myslím si, že to je obytná zóna. Tady měla na začka obytná zóna. Ne, taky je tam zóna, zóna 30, ne, tam bude asi. Bydlím tady 10 let a teď jsem si všim značky. Velkou rezervu mám v dodržování povolené rychlosti. A já už to tam vidím, já už to tam ladím. Dobře, vlastně, dobře, ladíme 50. To, ano, ladíme 50. Tady udržet 50 je velký problém. Máma, já ti už tady přidám pedál nenápadně, aby se rychleji zase. Vyběříš, jedeš večer s kamarádama, oni jsou nějaký opilí. A všichni je, spojka, brzda, tak moc nikam jako nedojedeš. Platíš pokuty? Ne, skoro ne, člověče. Jakože za rychlost bych řekl, že poznám policejní auto, takže ty mě jako neměřej moc. Mm-hmm. Po městě já jezdím slušně, jinak doktoři moc pokuty neplatí. Co tě může rozčilit nejvíc v tom provozu? Hele, agresivní řidiči asi. A my je známe, nebo já přesně vím, jaký to je typ řidičů, protože k ním lítáme, jezdíme. To je nejhorší, že oni jsou hrdinové za tím volantem, ale pak když se stane průšvih, tak buď ujedou, nebo fňukají, nebo prostě nejsou schopní přijmout tu vinu na sebe. Nebo... To jsou ty největší plačky potom. No. Žijovi, my totiž jsme v autoškole, Marku, nikdy neučili jet jak prase. Jestli to jako mají odkoukaný nebo cokoliv, ale v autoškole jsme to nikdy neučili. Ale já taky jezdím rychle, já nemůžu soudit tohleto, ale furt si myslím, že jezdím rychle, ale nějak jako se snažím předvídat tu situaci, nebo myslíš, že někdo po autoškole jezdí jako v autoškole? Já jsem se rozhodně pozastavil nad tím, že ty jsi říkal, že jedete k nějakému zraněnému na dálnici nebo při zabitému. A než tam doletíš nebo k němu dojedeš, tak moc se k němu jako nedostaneš, protože cestou zachraňuješ ty, kteří dobrý víře zastavili. A šli mu poskytnout první pomoc a někdo je sejmu. První život, který musíš zachránit, tak je ten tvůj. To je to, že se na 10 vteřin zamyslíš, než vystoupíš z toho auta a představíš si, co budeš dělat v následujících 10 minutách, 51. To je tolerance tachometru. Fakt si dáš 10 vteřin, nějak si naplánuješ tu situaci na dalších 10 minut a to je to, co ti může zachránit život. On tě to pomůže trošku jako uklidnit, usadit do té situace. Pak neuděláš tu botu, že prostě vystoupíš někomu do jízdní dráhy. A pak máš
vždycky někoho, kdo ti pomůže na telefonu, a to je operátor linky 155. Oni mají na to velmi dobře vypracovaný systém. Na co přesně se tě má v jakou chvíli zeptat? Krajně to udělám, jak to dělám normálně. Ježiši Kriste, pane bože, já nemám vajáky, já tam mám tušku. Pak tam mám, no ale takhle, kde je zrcátko. Zrcátko bylo, a pak jsem viděl přechod, zpomalil jsem se. Hlavně, že bylo zrcátko, to je důležitý. Odpouštím bylo zrcátko. Pohodě. A pak potom druhá věc, co mě fascinovala. Já budu ředit to vše. To je jasný, ale mezi tím si dáme ruce na volant. Udělám jednu fotku a můžeme pokračovat, nevadí to? Heliport? Já vždycky, že to na střechách. To je dobrý obsluhu. Můžete tady udělat dopravní přestup? Jasně, můžeme. Tady víme, že to je záchranář. Mě poprosil náš pilot, víš, že se tady něco měnilo, tak aby měl aktuální fotku. Jo, a teďkom polezeš jako přes pot. Vloupáme do nemocnice. Prosím, prosím, já jsem ti chtěl takhle tady podržet dveře, víš, jakože mi třeba odmažeš nějakou tu. Co to tady máš? To má tady, Ondra to má tady, když jede se žákem, no. Tady to nepípal. Protože učitel se nepoutá. To jo, to si na to ještě, to je největší stivěňárna. Tyhle tohle, když vidím. To ten učitel musí mít, aby mohl do toho volantu. Já ti říkám, jsem viděl jednou v policejním autě a normálně jsem to vzal a vyhodil jsem to z okna. Ale on totiž na nás jede šnek. Vymluvím. Oni jdou 20. Super, já se nerozjedu, dokud nejsou všichni připoutaný. Bezvadně, bezvadně. Nebo jim půjčím tohle. Počkej, proč jsi takhle, aby se poutali vzadu přece teď jako... No ježišmarja, tak to je nejvíc nebezpečný pro ty lidi vepředu, že jo? 71% lidí, kteří umřou vzadu, tak to je tím, že byli nepřipoutaní. No, jasně. Vzadu je teda úplně stejná kinetická energie jako vepředu. Ale svědomím toho, že tady je přikázaný směr, ale bylo tam dodatková tabulka. Bezvadně, bezvadně, já jsem si myslel, že tě nachytá. Ty kladeš důraz na to, kdyby cokoliv, tak toho člověka prostě vždycky vytáhněte z toho auta. Kam se podělo to, že když je připásen, já to dělám v tom autě s ním a tak dále. Blinker, zrcátko, Ježíši Krista. Zrcátko, blinker, super. Zase blinker, jsi úplně ujetej na ty blinkry, člověk. To se tak, že vytáhnout nebo tady nevytáhnout? Ale já říkám, vždycky vytahovat. 20, to ani neumí jet 20. Přesně, a tady nastává ta pakárna, přesně v tom. Udrž těch 20, kamaráde. Takže mohlo se stát to, že měl srdeční zástavu a díky tomu narazil. Takže to je člověk, který je zachranitelný, který ho musíš vyndat z toho auta. Pak je možnost, že narazil a je tam zaklíněný, že skutečně to auto je na něm zmáčknutý, jsou tam plechy, musíš to roztáhnout hydraulikou, to je člověk, který ho nemůžeš vyndat. Tam si řekneš, Dvořák říkal vyndávat, ale já ho nevyndám a já to vím, takže ty se pokusíš, ale nejde to. A nejčastější argument je, co když bude mít něco s páteří. To je tak, že narazíš ve 150 na dálnici, s tebou se 10krát otočí to auto přes střechu, pak někam narazíš a seš tam prostě v těch pásech zaklíněnej nebo za tím volantem. A představa, že by ti tam něco, nějaký úlomek kostní prostě takhle byl a ve chvíli, kdy tě vyndám, tak ti tam takhle vyjede a přeruší ti míchu, tak to je blbost, to se buď stalo při té nehodě, a už to máš jako poškozený a máš pomíše a nazdar je to vyřešený. A nebo se to nestalo a tím, že toho člověka šetrně vyndám z auta, tak už mu obratel fakt nezlomím. Já se podívám do všech zrcátek, tady dám 10 blinkrů. Bezvadně, pojeme na zpátek. To je normálně, to už hraničí s obsedantně kompulzivní poruchou. Tvoje vyžadování, blikání všude. Tak jako promiň, ale když tady nikdo nejede, nejde, tak komu tady blikáme jako? On to tím já úplnýho mentála. Blinkra. Kam? Teď já jsem nechtěl odbočovat. Ale je tady přeci. Jdu rovně. To není rovně. Cože? Říká se prosím. No to je hrozný. To řekáme špatně. Ne, já jsem to řekl velice dobře. Protože tam se dalo odbočit i doleva tím pádem, když Marek jel takhle, i když se to děkuju. Vykratilo, tak děkuju. Tohle z toho musel být rovně, to je jako v těch muslích. Takže smysl, to samý. To. A nechal si bubilkovou couvat do jedno směrně. Já bych chtěl říct, že co si myslí, 52. Já si myslím, co si myslí Matěj Smlsa, je nám úplně jedno, tenhle pořad není fakt o něm, co je jednoho, to jsem tady já a nikdo jiný, přátelé. Proč jsme v levém pruhu teďko? I když v obci můžeme jakýmkoliv pruhu chceme, proč jsme v levém, proč nezíme v pravém pruhu? V obci můžeme být v jakýmkoliv chceme. Já. Ano, a vždycky žákům říkám, buďte v pravém, je to lepší, nechte ten levý pro ty rychlejší a tak. Franku, ahoj. To máme vždycky v sanice, máváme dětem, víš? Mě tam zaujal jeden takový příběh o holčičce, která spadla do žumpy. Táta ji vytáhl, ale už nejevila známky života. A vy jste tam pro ní letěli, tam dá první pomoc. Ty vteřiny předtím, než tu holčičku prostě zachráníš, vidíš, jak tam leží na té trávě to bílý tělíčko. Co teď v ten moment? Teďka v posledních jako letech už to mám tak, že to jedu opravdu jako čistě technicky. Že si dělám nějaký ten situační přehled, to znamená rozhlídnu se, kudy tam poběžíme, aby jsme tam byli co nejrychleji a zhruba se snažím zhodnotit tu situaci i z toho vzduchu, že to vidíš, že když vidíš, že se tam někdo sklání nad tím tělem a resuscituje, tak asi tuší, že opravdu tam jako probíhá resuscitace,
že ten člověk má zástavu oběhu, že to je vážný. Snažím se do toho moc nepouštět emoce. Plakal jsi někdy? U pacienta ne. Potom jo, občas. A to měla být směrovka taky vpravo, všimáte si, smrsal, jo? Měla být směrovka vpravo a bude, nemusela opět, nemusela být, ano. Já bych jinam jel, ne? Teď si to užíváš, co? Počkej, já to, vlastně, 70, a blikáme už teďkon, ano? Blikáme už teďka, teď, jo, ano, jakože když chcete odbočovat na přechod, jo. Tady se samo jako diskutuje. Tak dneska se zkusím odčinit svoji chybu před 20 lety v autoškole. Přijel jsem plnou čáru, ale jenom jedním kolečkem. Že tady ještě teď je blbý namluva a to je ono, a teď až. Takže jsem tady chtěl do toho pravdivého kruhu. A to je právě, to je právě, je to kilometr od křižovatky. To je, jak kdybych tady chtěl zastavovat u krajnice. Musel být hrozná držka ve škole, viď? Mám ho vytrobit, mám ho srazit, mám ho srazit. Pane, pojďže. Ujdeme akce, ujdeme akce. Pardon lidi, já se vám omlouvám, že tady mluvím jako debil. Nedokázal jste se představit, jak je těžký se tady soustředit na řízení, abych tady nejel kilo po městě, jak tady jezdím normálně. A zároveň mluvit nějak... Zároveň mluvit nějak jako lucidně. Když ti někdo... Tady dělají dobrý kafe, já vás pozvu na kafe, kluci. No a teď tady kdekoliv, třeba na Hulváta. Na Hulváta. Já jsem nechal křiče, kdo by to tady, vzal? Kdo by krát tohle auto? Pardon, dáče se kradou často. Matěj, prosím tebe, ty jsi tam těšil ten pásům tam vzadu? Tam nebylo dořečeno, že nejvíc ohrožení jsou ti vepředu, protože já na ně nalítnu těma 75 kg, že jo? No přesně tak. Ty nejseš přiboutaný a narazíš do mě, který já jsem přiboutaný, takže já tady vlastně dostanu celou tvoji kinetickou energii. To není 75 kg, v té rychlosti to je jako výrazně vyšší hmotnost, která na mě působí. Navíc ten jeden člověk, který, když se to auto převrátí přes střechu několikrát, tak tady může rotovat po vozidle a všechny nás opravdu jako pozabíjet tím svým tělem. Znám spoustu lidí a spoustu pacientů, kteří zemřeli, opravdu vypadli z auta, auto jim skočilo na hlavě, nebo prostě jsou zaklínění, nebo jsou vážně zraněný, protože nebyli připoutaný. Počkej, Marko, proč stojíme tady, tohle? No, abych viděl tady do křižovatky, aby tady mohli jezdit auta, tam je červená, tady je přechod, tak nebudu stát za přechod. Zvadně, přesně, ale ani ne v křižovatce. Hodně lékařských seriálů. Na 30 tady. Tady 30 kilo, ne. Teď jsme tam stáli půl hodiny předtím. A to byla 30. Lékařský seriály, ty jsi dělal i nějakého takového toho poradce, nebo co? Nebo... Hele, já jsem všechno. Mega rád, že jsem dělal toho poradce, protože jsem pochopil, jak to funguje. Je to pohádka, kterou ten scénárista potřebuje vyprávět, a je to pohádka z medicínského prostředí. S medicínou to nemá nic moc společného. A ten scénárista se vždycky hádá s tím odborným poradcem. Potřebuje mu dávat ty elektrošoky. A ty řekneš, no ale tady by se nedával elektrošoky. No, ale víte, co on to dělá, prostě potřebuje. Já ho chápu, blinkr je potřeba, taky ne, není potřeba, je potřeba. Jo, tak já to chápu. A my pak na výjezdu vysvětlím těm lidem, proč těm jejich příbuzným nedáváme ty elektrošoky. Víš, to je jako, pak jako blbý. No. Máš rád doktora Hause, je to tak z těch seriálů. Pak už jako doktor na to koukáš trošku jinýma očima a řekneš si, že on by tu diagnozu poznal už z prvního krevního odběru a vlastně celá ta zápletka je kvůli tomu, aby to mohlo trvat hodinu. No. Funkce té záchranné uličky, jako myslíš, že už se to dodržuje, už se na to lidi zvykli. Je to lepší, než to bylo. No, Pražáci umějí hezky uhejbat sanitkám, že opravdu dají blinkr, dej nám vědět, že jako o nás vědí. Hele, tohle dáme, rozjedeme to, pojď. Počkej, dvě ruce na volantu, spáváme za autický. Dáme si ruce na volantu, že to rozjedeme. Zašikanujeme ho trošku. Tady je ta doplňková šipka doprava, tam taky mají přednost. A je to tady. Teď uznávám, hele, a teď mi úplně říká, ty vole, za autoškou mě dal, jo. Blinkr, zrcátko. Co tady? Překážka, blinker, zrcátko. Kousíček, hele, kočku přejedem. Ale viděl, nedal jsem blinker, čověče. Sice kočka přežila, ale blinker nebyl. Žeba, budem jukat kolo úplně jedno. Tak. Je, ještě to bylo krásný. Jseš mega celebrita pro mě. Pro mě celebrita číslo jedna a tak to prostě vždycky bude, až tak nepřipadáš. A já moc děkuju a doufám, že ty agresory na ty silnice jsme malinko taky poučili, že fakt nejsou nesmrtelní. A ty chytrý lidi, co jsou pokorní jako já a chovají se slušně, tak jsme zase trošku pozbudili více, jak můžou na té vozovce pomoct ještě víc, jak jsme chovat ještě lépe jako gentlemansky. Tady máš vrtulníka! Děkuji, to je krásný. Marku, přiučil ses dneska něco, co si odnášíš do běžného provozu? Blinkry? Hele, ty blinkry, to jako spíš takový jako reminder, že by se to mělo používat, nebo to, co jsi učil v té autoškole před těma 20 lety a zdaleka to jako nepoužívám. Ale jinak nevím, se zvědavý na to vyhodnocení. Matěj, prostě on je stejná držka jako ty. Úplně stejná. Odmlouvá, proč a takovýhle a tohle. Ježíši Kriste. Neudělal by ani jako komisář, jako žák, ale na druhou stranu, on ví, co dělá.
již jede. A tenhle díl nám dal všem strašně moc a já jsem za tenhle díl hrozně moc rád, hrozně moc rád. A budu moc rád, když dáte tomuto videu like, napíšete komentář a budete ho šířit i mezi ostatní. Ahoj a opatrně na cestách.